Tak, takže pokračujem a potřebuju nějak dodělat pořádnou. No zatím ta věznice nevypadá špatně, vole. Tady se dělá to zabezpečení, tam bude security. Tam budou monitory a podobně. Takže honem dostavte to, protože já potřebuju začít monitorovat různé místnosti, ať vidíme všude. Tady je zbrojnice, to je taky v pohodě, tady budou ty kancly pro ty dva blbečky. Už je to dobrá velká věznice, vole. Takže už dostavte to. Mám málo těch dělníků, no já vím. A my zatím začneme aspoň rozmisťovat kamery. Bezpečnostní systém. Tady budou dvě kamery. Ve sprchách nebudeme mít kameru, to by mě zlatové. Ve společenské místnosti, jo. Ale budou taky. V jednotlivých celách zatím nejsou, tady nám kouká, tady ještě otočíme jednu. V jídelně bude kamera. Nebo v kuchyni, takhle, ať tam neskrývá nikdo nic. Na samý výdelně. Takhle bychom měli vidět kamery téměř všude. Tady vypadá, že není kamera. Tak
A teď už by měla kamera koukat vlastně vesměs všude. Jenom nejsou kamery v celách, to bude až to poslední. Tak, stěnu. Protože tady je blbě udělaná stěna. Tady normálně má být ještě stěna. Tak. A dveře do zabezpečovačky potom budou. Jo, tady jsou jako namontovat dveře, tak dobře. No, to znamená, že tady teďka musím... především... rozvody. Tam nějaká elektrika šahá, ale dáme tam ještě lepší rozvod. Elektřina mi to pokryje, to je v pohodě, čím se tam jíš. Tak tohle to by bylo, tohle to by bylo. Můžu nám hodně přivést další vězně. A teď se teda tady už mají všechno tak nějak gotový, nemají ještě. Můžeme si začít dávat objects. Potřebujeme především bezpečnostní. No a dáme tam taky systém pro ovládání dveří. Psací stůl není zás. Dobrý, to máme zabezpečení. Doufám, že to rychle dodělají. Najmeme policajty další. Tak nějaký uklízeč, ať to tady máme taky čistý. Ještě další strážníky. Už můžu, tak proč ne? A pak
to vody zase. Máme dost strážnej, to je v pohodě, to by měli udržet pořádek. Poženeme sem pár kuchařů. Co vaří? Začínají nám tu různě poblikávat ty kamery, které teda začínají být předělaný. Takže za prvý rozvody pro kamery. Kamera je bez rozvodů. Tak vypadá, že by měl mít rozvody. Tady ještě tak uvidíme. Teď by měly všechny kamery docílit toho, že budou mít rozvody. Kdyby to tak bylo, tak já bych mohl začít pak napojovat kamery na počítače. No ty už mi přiváží, já to musím jenom držet, abych ji furt měl tak, že mi vězni se nezbouřejí a podobně, že jo. Zatím mám 8 vězňů a mám 54 cel, tak jako v pohodě. No jasně, jsem jí dlouho nedělal. 1 na samoce, šmejt, to je dobrý. Jo, každopádně mi převezou dalších 8 vězňů za chvíli. Chybí mi elektřina. Se to mělo vyřešit naštěstí. A co kůva ty dveře? Jak to, že už tam nejsou? Je to ve frontě, aha. Počítaj s tím, ale zatím na mě serou. No,
policajti už tady běhají, to už je dobrý. Tak, vězni byli teďka na dvoře. Mohli na dvůr. Jít si zacvičit. Jídelny jdou taky v plném proudu. Úklid taky probíhá. To je všechno v klídku. A teď budu muset ty kamery taky postupně. Málo dělníků a velký ztráty, kurňa. Furt toho stavím moc. Ještě mi věznice nevydělává na to, abych tolik utrácel. Onem pracuju, chlapci. Potřebuju zabezpečovací systém. Potřebuju natáhnout elektriku. Dřív než mi přejedou další vězni, máme 14 hodin a to jenom. Dobrý, elektriku máme. Tak. Tohoto je co? To je ten bezpečnostní monitor, takže já potřebuju rozvody a natáhnout okamžitě na bezpečnostní monitor. Okamžitě natáhnout první kamery, které jsou funkční. Připojit. Kamera. Jedna. Dobré. Jedna kamera v pohybu. Druhá kamera v pohybu. A už to začíná. Už začíná Big Brother. Třetí kamera. Čtvrtá kamera. Nazár, nealkos, hele, o, zatím komp nebude a jasně, že bez kšoltovky, to už je další dobu. Tak a tuhle kameru připojit. Dobré. Máme připojený teď dvě kamery. Tři. Čtyři. Které ještě jsou už funkční a ne, no, nejsou napojený. Tady lens. Tak jsem porídil Xbox Series S. Pěkně. Jo, tak na nějaký hry je to fajné, já bych to taky na nějaký určitý hry bral. OK, tak se zatím je jasně, jo. Čest. To jde. To mi jako hráči, co jde. To jde, no. To jako jo.
Tak, první kamery máme namontovaný. Na první místo bychom měli vidět. Takže je to v pohodě. Další kamery teprve čekají na elektrický signál. Kdyby se tady nečekalo na ty dveře, už se udělali. Už by to dávno mohlo vejít. Tady by měl být taky ale kamerový systém, takže to bychom mohli taky propojit. A teď jaký kamery ještě nefakají. Nebo teda jako fungují, ale nejsou propojený tyhle. Postupně už začínají mý kamery vidět. A začínají být čím dál víc, takže to je fajné. No to za chvíli bude v klidu. Vidím ještě já, co je velhou, tam mě bavilo hodně, jak si hrají ty majitky na konzoli, to by bylo fajn. Jo, tak proč ne, jako. Neboj, oni budou přidaný vězni na tuhle video za chvíli. Musím se prvně dodělat věci, ještě se to staví, no. A jo, jak to bude všechno ty vole obehnaný, tak to bude fajné. Já všude uvidím ve věznici. Zbrojnice je konečně dodělaná. Ty kancly skoro taky. A to už je dobrý. Funguje. No vypadá to, že i nějaký další kamery můžu propojit. Rozvody. Zobrazit dráty. No jasně, že můžu. Tady mám 8 z 8, tady mám 7, takže připojíme třeba ještě tuhle. Další můžeme až později. Jak ten servomotor?
ozubený kolo motoru přímo nad... nad tím, jo. A teď, když to propojím... servomotory propojím například, dejme tomu s těmahle dveřma. Jo, oni tam asi ještě nejsou ty servomotory. Další kamery, které už mi fungují, jo. Takže kamer funguje čím dál víc. Kamer funguje čím dál víc, já to potřebuju jenom teď už tady dodělat tuhletu, ale mám málo těch dělníků. Teoreticky dokud nemám naplněný kapacity, tak jsem v klidu jako. Což zatím nejsou ani daleka. Problém. Nic, tak prostě zeď. Jednoduše. Teď už by tam mohli dodat ty další věci, co předtím nešlo. Tady už by se mohlo začít teď pracovat. Začínají dělat. Tak teď už to bude v pohodě.
skoro všude doděláno. Nazdar Likantos, zdáreček, jak pak se máme? Hned bude kamera chat. Ty vole, druhej, stejně jak ten Strakos, ano, už mi ta ostrá chybí, tak ty vole, jdu do většího extrému. A krásně se mi to tu buduje, hele, budu moct připojit další kamery. Ne, ale ono to virtuální hraní stačí. To je dostačující. Jedna. Které kamery jsou už funkční? Druhá. Třetí. Pátá, šestá, sedmá a poslední osmá v tuhle chvíli. No a uvidíme skoro po celém vězení. Se donapojej, stoupnou mi k tomu ty hajzlové a krásně uvidíme. Pak koukneme, ještě dáme do cel. Budou mě mít rádi. Ty už se jezdil F1, já myslím, že teprve budeš. To už jsem jezdil. To už je odetý. To už jsem prostral. Jak jen to šlo? Liga. Liga. Víš, že moc jen tak teďka nejezdím. To je dobrý vězení takhle. Hodně celiček. Hele, můžu ty vole další to. Už mi dali na ty dveře ty. Abych se podíval, jak se to jo. Připojit. Servomotor a toho otevřu jako takhle, jenom že to dám sem jo. A bude se to otvírat přes ten. Jo. Napojíme teďka kamery, hlavně další, kterými blikají. Tady už se dá použít a napojit sem, která bliká dál. Všechny mám napojený aktuálně, ty co jdou. Vypadá, že ty co aktuálně lze, tak mám napojený, teď mi dodělávají další. Ale ty co teďka lze, tak Big Brother už sleduje. No ty vole. Kvalifikace je samotný závod v hajzlu. Hele, tady Hans. Problikávaj, co je, ty jsou napojený. Jo, není tam strážnej. Nějaký šmejd odešel. To byl nějaký likant, ty vole, co si šel udělat kafíčko a sere na kamery, vole. Hlavně, že si dá kafíčko. Mě strašně srala ta Amerika, tak na piču trať na pneu. Jo, ta Amerika je taky na hovno, no. To je taky taková, vole, na piču trať. To je jasný, vole, že nějaký likant, vole, tam prostě, vole, seru na kamery, jdu si na kafíčko, vole, kamery počkají, vole, a já potom jsem slepej, vole.
Ale můžeme napojit další kameru. Další kameru. No, postupně začínají být funkční veškeré kamery, pak jim je nacpem ještě docel. Ale to jsem neviděl, to jsem neviděl. Vězni budou mít rádi, když budou mít vole i v celách kamery. Big Brother všechno vidí. A tady nějak bych měl dokázat napojit i... No jasně. Jeden. Dva. Tři pěkně napojený ty vole to. Ještě napíchlý telefony. To napsaný hru, se pak mrkni, zase hra úřadovala. Tak to se podívám, vole. Jo, ono jako občas ty vole dokáže ta hra dobře mrdat, vole. No a my máme skoro napojený kamerky, pěkně dostavěný vězení a můžou mi sem vozit vězně za vězněm a uvidí, jak funguje nejlepší věznice na světě. Vydrž. Messenger zpráva Alicant. No, aha. Tak to chceš. To chceš, to potěší, vole. Tak to jsem taky ještě neviděl, vole. No jo, no, vole, hra dokáže překvapit, vole. To by to nebylo EA, vole. Tak co mi chybí ještě, co nemám udělaný tady? Blokováno. Je v pohodě. A další kamery čekají na napojení. Kurva, napojujte, napojujte. Big Brother potřebuje sledovat všechno. Hovory napíchlý máme případně. No a za chvilku nám přejedou další vězni. A jak jsem byl na straně, tak jsem dal plnej a hned zase omrdel křídlo, pak už jsem option a dojel to za mě. Aha, i. Tak seš, ne Big Brother, ale Big Carl, vole, sypku. Já zase nemám kameru, co vydržte, vole, já ji tam nedám. No a doděláme ještě toho. Ty kamery bych napojil a tím to ukončíme dneska, vole. Sebou kolik 7 hodin streamu, ty vole. To jsem mador. Jsem dlouho nestreamoval takhle dlouho, vole. Ve 8 byl závod. A co ty, ty jsi v práci nebo doma? Bych potřeboval ligu, kde se jezdí tak ve 22
doma jsem, před chvilkou jsem přijel z návštěvy otce, jo, takhle, tak to jo. No a máš plánu pouštět streamy, že se mu na to dneska sereš. Ještě nevíš. Tak jo. No a viděl jsi už závěr toho, ty vole. No, konec La Casa de Papel. Nebo si vůbec nekoukal na La Casa de Papel. A nevěřím, ty taky máš zlídlý všechny seriály. Zatím mi furt nejdou další kamery, kurva. Ale asi spíš jen dám nějaký trénink Mexika, jo jo, koukal jsem na to. Ten závěr se jim povedl, jako nakonec to mělo zajímavý vyústění, na to, že mě zase až tolik už ta čtvrtá, pátá série nebrala, první, druhá byla úplně top, tak, tak jako se jim povedl ten závěr. Untidy, co je Untidy, vole? Co se zase nelíbí mým vězňům? Je jich tam jenom 8, ať neserou. Zapojím jim tam světla a budou čumět. Chybí přístup, oni zablokovali v kanceláři frajera. Když by tam mohly jít ty dveře, ne? No a teďka nějak 17. že jo, příští týden by mělo vyjít konečně ten, že jo. Ten, no, další, jak se tomu nadává. Ne, furt nejdou ty kamery. Ten další... Zaklínač. Že jo, jestli se nemýlím. Tak, v celách se nám spinká. To je dobře. Jen ať chrupkají vězni. A za malou chvíli máme nové přírůstky. A tady už máme taky skoro dodělanou místnost. To dostane i ten další. To je paráda. Jo, zatím jako máme prostoru, ty vole, tři prdele. To je hustý, co to tam dovoluje. To se hodí, až toho bude víc těch vězňů celkově.
No super, tamhle máme konečně dostavený, takže rozvody. Připojit další kamery. To znamená, že skoro všechny kamery by měly být v tuhle chvíli v provozu. Minimálně ty důležitý. No. Takže já bych mohl do jednotlivých cel dodat v tuhle chvíli kamery. Objekty. Najdeme kamera. Bezpečnostní kamera. A uděláme se trošku nenáviděný, ale budou jí mít v každý celé. Ty mě nebudou mít rádi. I na té samotce bude pozorovaný. Tak, kamery jsou postupně instalovány. A já je můžu postupně začít zapojovat. Máme kameru tady. 6. 7. 8. Dále máme už kameru tady. A máme taky kameru tady. Na další čekáme. Nádhera, už jsou vidět i ty, kde se spí. Ty prostory. A ono, až budou zapojený všechny další kamery, tak to bude krásně vidět všechno. Jo, to je fajné. To jde dobře.
A tady mi chybí ale elektřina k něčemu. Elektřina mi chybí tady k tomu. Připojíme další kamery. Teoreticky tenhle sektor by teď měl být komplet. Osm. Takže rozdáme další, co musíme nainstalovat. Najít mezi tím ty věci. Bezpečnostní kamera. Jsou ty monitory. No a bude to. Budeme mít všechno napojené kamerově. Oni už doroztahujou i ty další věci, takže to vyjde nádherně. Tady už v podstatě vidíme furt. Další strážný. Tak máme dohromady 50 strážných. Dveří. No, tak to jsou potom veškerý
Co tady, zatím furt nemáme další tej. Další stroje. Třebuji postupně. A za chvilku přejedou vězni. Tady jsem maká o 106. Je dobrý, jak postupně mám už připojený ty kamery. Jsme dodali další stroje, dodali. Takže my uděláme rozvody. Opět připojit a jdeme připojovat tamhle. Další kamery. Jedna. Tady to vypadá, že tady mám všechny. Takže jedeme dál. 8. 1. 2. 3. 4. Další dvě ještě jdou.
servomotory, co jsou funkční. Instalovat ty servomotory. Že mi stačí jedno, že to jde všechny ty servomotory připojit na jeden. Radši budu mít jistotu, že každý servomotor je napojený zvlášť. Tak to napojíme to taky na druhý. Jsou všechny servomotory, co teď mám. A ještě koukám, že nějaký kamery nemáme. Máme pár kamer připravených na provoz, ale ještě nemáme pro to zařízení. Každopádně dveře by měl mít možnost ovládat z dálky. A máme přijatý nový vězně. Právě v tuto chvíli. A jinak vidíme skoro celý prostory. To je prostě super už, no. To už je v pohodě. Vyveny nějaký věci. Skoro všude vidím, to je taky důležitý. To vypadá, že převedou vězně. Tamhle totiž čekají rodinky. Jo, tak oni je tam pustí, jakoby. Jasně. Funguje taky teda v pohodě. Tady on se i lékaři už to budou mít hotový. A
ještě bychom se mohli teda do té místnosti nacpat jeden monitor. Tím pádem si myslím, že už napojím komplet veškeré kamery. Máme 16 vězňů. Já si myslím, že v pohodě. Ale máme ošetřovnu, nebo co to je, že jo? No, už nám tam instaluje další zařízení na sledování. A my budeme moct zbytek všechny dodělat. Teď se ještě podíváme na rozvody elektrický, protože furt někde nemáme chycený kamery a to je. Tady nejsou chycený dvě věci. Tady nejsou chycený. Tady. Tady. A to by mělo chytit veškeré věci, tady bychom to ještě mohli natáhnout takhle. A teď už by mělo být veškeré zabezpečení chycený a my bychom měli být schopný všechno pokrýt. Tak schválně. Začneme rozvody připojit a to, co nám bliká ještě dál. Automatické ukládání. No a dle všeho nám to bliká jenom už tyhle ty místa jako nenapojený. Takže jedna, dva, tři, pět, šest, sedm, osm, tady už víme, že to vyjde, jedna, dva, tři, čtyři. A ještě by to mělo být 5, 6, 7. 8, 9. Mně to nevyjde. Každopádně tady Honci je pro servo. Kamery ještě hodně, co budou doblikávat. Jedna v tuhle chvíli. Šest. Sedm. A tady už bliká osm.
ještě dvě mi začnou blikat. Tři. Tak normálně ještě jeden monitor. Který dám takhle. Bude tady napojený takhle. A ten už mi to dozajistí, že už budu mít jakoby všechno. Každopádně na tu je vidět, úplně nádherně. Tady jsou ty nemocniční věci. Jo, jako já si myslím, že tady teďka nemají šanci pořádně mi nějak uniknout, ještě můžu objekty. Znovu a to ozubený kolo. Přes rozvody, ozubený servomotor. A ještě ho můžu teda plácnout. Sem. To mám každou celou. Takže jsou ty hlavní dveře. A tady opouštění věznice. Dodělá, tamhle máme monitor, takže já můžu dál ty kamery připojit. Teď potřebuji, aby všechny jeli. Co není, to je takhle. Jedna, dvě, tři. A vypadá, že teď už by snad měly být připojený všechny kamery. A ještě máme teda prostor. Instalujte ty, já je tam natáhnu. Jo, a funguje to vzdáleně rovnou. Teď to bylo vidět.
musí být vždycky s tou čárkou, že jo. Zapojený servomotor, ale zatím by měly být skoro všude zapojený. Tady teďka přibyl. Kde ještě, a už jich moc nepřijde. To nemělo být moc těch, co přibědu. Chodí.
jsou, ty jsou, ty jsou. Tyhle dva jsou. Tady jsou, tady jsou, tady jsou. Takže už jenom nějaký zbytek nahoře. Tak co dodělávají teď? 18. Měl by být dva a tím to končí. Já tu mám ještě jeden bezpečnostní monitor, který nemám použitý, jo. Tak vám aspoň do foroty, až budeme něco vyrábět. Tak, zbytek věcí by měl být téměř OK. Můžeme ještě zaměstnance koupit nějaký kuchaře. Koupíme nějaký normální strážný zase ještě. A 10 těch. Koupíme nějaký psovody ještě. Kolik máme psovodů? 8, 9, 10, tak. Koupíme víc doktorů, postupně nám sem navážejí víc těch, tak ať máme doktory. Zvedneme uklízečskou četu. Teď mám uklízečů. 21. Máme velký to, tak 30 uklízečů. Dělníky přidáme taky. Plna 10. A koupíme ještě, i když zatím nemá. Já musím tam zapotřebovat svůj vlastní kancelář. Tak koupíme dva ještě. A uděláme mu tam svůj. Takový stavení. Obyčejná kancelář. Jsou dveře. Vidí, tohle dveře. Pro zaměstnance. Šup. A. Dveře zdi.
prostě tady makejte, vytvořte dvě tyhle ty hladiny. Tady to jede na max, všechno se stráží. Já myslím, že pro teď máme bezproblémovou věznici. 60 strážných, 16 vězňů. Všichni najezený. No, ale teď to bude hustý, protože dorazí rovnou 30 vězňů. Tak to bude mazec. Ještě budeme mít furt jako dostatek cel a podobně, ale 30 naraz to už bude mazec. Budeme mít dohromady 46 vězňů a pomalu a jistě budeme muset postavit novou věznice a nejspíš přijmout ty další policajty. Strážníky zkusíme přijmout ještě teď, co bude. No, moje věznice začíná být naplněná. I policajtama. A dokonce tam bude nějaký s maximální ostrahou, několik střední ostraha, jenom pár takových lehkých. No, jsem na to zvědavej. Hodně zvědavej. Po 10 vězních, co budou propuštěný. Počet vězňů stoupá. Prohlídka cel. Nalezen mobilní telefon. Nějaký další telefon nalezli. Nůžky. Tak co? Musí být dodělaná, ne? Prohlídka.
To vypadá, že ještě to jakoby plněj a proto ještě hledají a teprve teď koukám, pokračují některý dál. OK, každopádně teda nějaký věci nalezený, tohle a jak se? Rozmístění. Na. Takže tady len budou celý pro super maximálního strahu. Jo. Takže takhle já vyberu ty sektory. Tohle to bude maximální ostraha. Ochranná vazba, to budou mít tady celkovou. Minimální ostraze bude přizvaný tenhle sektor. Vězni s maximální ostrahou budou mít tenhle sektor. Společenská místnost, sprchy, ty jsou sdílený. Jasně, tohle to jsou sektory pouze pro zaměstnance. Pouze zaměstnanci. Zaměstnanci, zaměstnanci, zaměstnanci. Zaměstnanci. Kanceláře jsou zaměstnanecký. Tak, jsem vlastně teda jenom zaměstnanci. Tyhle celé jsou sdílení. Tady je směr vězňů. Tady je směr návštěvníků.
jsou doktoři. Naopak střední. No, ale to není dobrý. Ne, zůstane to dál takhle. Tak jo, tak tady bychom udělali, že tohleto se odstraní. Zboří se tahle zeď a to by znamenalo, že... Rozmístění. Támhleta kuchyně, nebo támhleta jídelna, tahleta by byla sdílená. By chodila i ty max. A to se bude věnovat maximální tým. Tyhle ty se budou věnovat sdíleně. Tyhle ty jsou sdílený. Společenská, to je všechno sdílený. Dvůr sdílený. Vlastní sektor. A, hele. Supermax a Max. Jo, tak to je ono. Protože tyhle ty celé budou pro Supermax a Max. To znamená, že pro... Střední ostraha můžu vyměnit ještě víc. A stejně tak sdíleně můžu minimální. A protektiv. Ochranná vazba a minimální, tak. A naopak. Minimální. Protektiv. I celá smrti. Mají přístup semhle a tahle kuchyně pro ně dělá. Do těch prostorů všech budou mít přístup jenom ty, co si to zaslouží, takže takhle bych to viděl. A to by mělo být teď rozdělení, jak je budou rozdělovat, když takhle někdo přijede. Jak to, že se nedá tady odsaď jdou?
slabost. Dá se dostat si lehce do jídelny. Pro koho já mám tyhle ty celé? Minimální ostraha a ochranná vazba. No, pro minimální. Protektiv. Proto je tahle ta a dá se tam dostat. Co malou. A dobrý. Tak jo. Takhle to teď ukončíme. Zase příště.